Zadní kamera se nachází poblíž světel a pomáhá s manévrováním. Aktivuje se automaticky po zařazení zpátečky. Záběry prostoru za vozidlem se zobrazí na obrazovce multimediálního systému. Do obrazu jsou začleněny čáry, jejichž barvy udávají vzdálenost překážek. Červená barva signalizuje vzdálenost 30 cm od vozidla, žlutá 70 cm a zelená 1,5 metru. Dále se v obrazu nacházejí modré čáry, které signalizují směr jízdy v závislosti na úhlu natočení volantu. Zadní kameru lze aktivovat či deaktivovat tak, že na multimediální obrazovce vyberete nabídku, nastavení vozidla a poté položky parkovací asistent a zapnuto nebo vypnuto. Upozorňujeme, že po stisknutí této položky můžete přímo na obraze kamery změnit nastavení zobrazení, například jas nebo kontrast. Správnou funkčnost kamery zajistíte jejím udržováním v řádném a čistém stavu. Uvědomte si také, že toto je pomocný systém a že nenahrazuje trvalou pozornost vás jako řidiče. Vzhledem k tomu, že kamera neposkytuje kompletní přehled o okolí vozidla, je nutné při každém manévrování dávat pozor.